Žáci jsou nejlepší! Jo! Máš? Že je dobře živený? Máš tam nový? Lepečky, že? To jsem dobrý, co? Jedu neumím. Libor, ahoj. Čau. Jo, tam se už, jak tam se chvíľku zdržíš, ne? Jo, tam to dovezou. Všechny děcka také poslouchají. Po
Pojď sem. Pojď sem, budej hajčí. Dívej se. Napij z plotku. Od které muž utíkal, protože byla líná. Denně bylo z mlýna slyšet její nadávání, které jenom přehlušilo očápů klapání. Klapy, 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 takhle klape čám. Klapy, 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 tak na vršku komína vždycky klapou čápy. Mlynářka to těžce nesla, jak si čápy žijí, jak se k sobě mají a jak si poklapují. Tak pod starým komínem jednou zatopila, aby kouřem z komína čápy vyputila.
soudný člověk tento čin asi těžko chápe. Mlynářka to neunesla, že tu čápům klape. Klapy, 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 takhle klape čán. Klap, klapy, tak na vršku komína vždycky klapou čápy. Jenže čápy svoje hnízdo dobře utěsnili. A tak tím přes komín ven vylétnul ze spoda. To už z vršku slétly čápy, jak velcí, tak malí. A začou zenou mlynářku přičinu načapali. Klapy, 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 takhle klapy čár. Šikovný soubor už jsem dlouho neměl. Je vidět, že tady s váma Albrechtíci hodně pracují, ale neutíkejte, všichni dostanete sladkou odměnu. No jo, kamarádi, takže zase od čápu od mlýna skočíme opět do Afriky. Já mám tutíž v Africe jednoho svého kamaráda. Je to nezvyklý tvor, je to hrok Ríša. A s ním si dokonce píšu. Tak, Miroslav Bombone, můžu si zase postavit tam za tu pohrádku. Tak, no nebojte se, nebojte se, ještě budem. Držíš tady našeho hroka Ríšu. Podívej, to je kamarád Ríša. Tak. A teďka budeš tak zvedat hlavičku, aby všichni viděli, jak je to čipera, jo? A já vám po něm zaspívám. Dobrý! Znám já hrka Ríšu, do Afriky mu píšu. Posílám mu za ním, ať pozdravuje paní. Pro Ríša, když posvačí, ze všeho má nejradši. Když ho nikdo neruší, nosí se až po uši. Hroši, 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 mají hroši. Hroši, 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 mají hroši kůži. Sám to dobrý charakter, nikomu nic nekůží. Hroši mají hroši kůži, na klicu přišli. Pěkně to svoje, svoje využí. Když nemůže Ríša hrát, na srdcu se vydává. Pro větránci zvedný vědí, pěkně to svoje. Hrši, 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 Budeš na YouTube! No tak to by se měl chtěla. A kluci tady přerovky, tady jo? Je to taky do ka... Opačky. Už máte na vzáté dvě parky? Ano. Už můžou být parky, že? Ano. Jo. Jeden. V rohlíku.
Pojď ti, no. Balon hoď tam. S kečupem nebo? Pojď. Pojď.